Budu vám vyprávět příběh. Příběh člověka, který něco pochopil, ale neřídil se tím, co pochopil. Budu vám vyprávět příběh s následkem smrti. Mláďku. Dobré ráno, Mláďku. Dobré ráno, Miláčku. Tak co pak se ti zdálo? Já půjdu večer nakupovat. Chceš koupit jogurty? Franto, chceš koupit jogurty? Dobré ráno, posluchači. Zůstaňte s rádiem Gama celý den. Tok hudby, zábavy, informací vám zpestří váš náročný den a udrží vám pohodu, jakou vyjadřují tyto příjemné rytmy. Dobrý den. Pane řediteli, dobrý den. Pojďte už na vás. Dobrý, tak co máte? Co byste říkal třeba tomuhle? Rádio Gama, vaše druhá máma. A nebo pane řediteli. Good morning, to vám přeje Jára, good morning. No dobře, dál. Rádio Gama. A tomuhle říkáte jingle elitního rádia? Já bych si dovolil ty další verze vám poslat mailem. Já vám to pošlu mailem. Hned. Sekretariátu na vás čeká pan Miller. Mm-hmm. A taky paní Bartová. Ona je tady? Bývalá paní Bartová. Tady je ta sponzorská smlouva ze včerejška. Mm-hmm. Jak odpovědy. Myslíte podobný? Ne, pracovitý. Mm-hmm. Já jsem četla, že on, i když šel od psacího stolu, tak si vzal nějaký papír, tak byl pracovitý. Františku. Ahoj, Evženko. Já jsem s tebou chtěla mluvit o Vojtovi. O Vojtovi. Já jsem Miller. Dobrý den. Pojďte. On toho má hodně. Jde o takový malý, útulný domov pro seniory. Gerontologické centrum pro staré opuštěné lidi, pane Bart. No tak za našich časů se tomu říkalo domov důchodců. No jo, jenže časy se mění, pane Barto, že? Pardon. Ano? Ahoj, Ivanko. Ne, já se dostanu domů až později v noci. Ano. Tak pá. Pět milionů. Tak abychom si to vyjasnili, pane Millere. Vy jste v telefonu hovořil o velkém zisku, ano? To je přesně to, co vám slibuju. Totiž tam, nahoře. Podívejte, ono není až tak moc lidí, na který se můžu obrátit. Vy jste bohatý člověk, pane Barto. Když do toho dáte svoje peníze, tak budete mít takový ten hezký pocit, že jste něco udělal pro lidi. Ale vy mě překvapujete, pane Millere. Podívejte, pane Barto, já jsem byl zrovna takový, jako jste vy. Taky takový ten sobeček. A potom přišlo něco a já jsem se změnil. Možná, že to šance i pro vás. No dobře, tak ať na mě počká dole před rádiem a nevolejte mi na mobil. Omlouvám se, už musím běžet. Doma před sebou dlouhou cestu neutíká, pane Barto. A tohle vám taky moc neprospívá. Víte, že to jde vypnout. A jdi z toho auta! No hned, povídám! Jdej dolů! No co je? To? Máma chtěla, aby... Co chtěla? No ty chceš peníze, Vík, no jasně, no to je jiný, no. To snad není možný, který idiot! Kruci, Flixerovi! Chceš to vrátit, co jak sežerou toho debila od ty šuky! Radio Gama, vaše druhá máma. A teď si trochu zavzpomínáme. Nazaret. Yes, baby. I've been drinking.
My jsme elitní rozhlasová stanice pro elitní posluchače. My jsme nejlepší vysílač a já si nepřeju slyšet, že některý moderátor v 7 hodin ráno přál posluchačům dobré jítro. Prosím vás, naši posluchači v turbu ještě spějí. A iritující slova, jako je MHD, pracovní doba, levná koupě, slevy, okase, prosím vás, to nemá naši vysílači co dělat. Náš posluchač nás nesmí přeladit. Nesmí nás posluchačky nerušit. Jablíčko. Napadlo mě džinli pro menší. Ty kladné dopisy jsem vám tam poznačila zeleně, všechny, a tady ty negativní a těch je daleko míň, jsem vám poznačila červeně. Ano, Alenko. Ano, prosím. Chtěl jsem vám říct, dejte si pozor na sex ve výtahu. Instalovali tam kamery. A to, to asi ti Francouzi ze 17. Ne, já vám ty materiály tady dám na tu cestu do Německa sebou. Tak, šťastnou cestu. Ať se to podaří. Zdraví vás Radio Gama. Tak jaký máte den, jste v pracovním procesu nebo se někde mačkáte v autobusu a posloucháte nás z řidičova rádia. Pane řediteli, slyšíte mě? Ano, Alenko, slyším vás. Ano. Pane řediteli, kde jste? Jste na cestě? Jistě, za chvilku budu na německých hranicích. Nezlobte se, ale oni to zrušili. Pane řediteli, volali z Německa, že tam nemáte jezdit. Cože? Zaplavila mě prázdnota a nečekaný zmatek. Nevím, proč jsem se tak vztekal. Rozhlédl jsem se a bezmyšlenkovitě kráčel k nejbližšímu lidskému stavení. Když se v mládí ztratil Cyrilovi, později známému jako svatý Konstantin, jeho oblíbený krahojec, prožil Cyril zážitek pomíjivosti všech jevů. Jeho milovaný krahojec mu ulétl při lovu a Konstantin pochopil veškerou pomíjivost světského života a zasvětil se službě Bohu. Uhni, chlape, sakra! Chceš, aby ti to spadlo na hlavu? Uhni! Ahoj, odjel jsi? Ano. Ti volám, jak se máš? Ano, Ivanko, no to jsi hodná. Tobě něco je? Ne, nic mi není, já jsem v pořádku. Zavolej, až se budeš vracet. A mám pro tebe malé překvapení. A co? No, uvidíš. No. Tak pa. Tak pa. Jo. Haló? Je tu někdo?
Dejna, pomož mi. Dejna, pomož mi. Dejna, pomož mi. Šéfe, dejte nám nějaký drobný na kafe, prosím vás. Šéfe, bude pršet. Už ne. No, on to pozná. Věřte mu. Haló, pane, vemte si od nás aspoň desík. Jako dárek. Je, šéfe, počkejte, vizitky. Zapomněl jste vizitky. Františku? Haló? Haló, neslyším tě. Asi nemáš signál. Františku? Zavoláš mu potom. No. Jsi doma? Jak dlouho jsi tady? Už je pryč. Kdo? Tady nikdo nebyl. Zvykni se. Proč? Zvykni se. Chceš se milovat? Pojď. Milovat se můžou jenom lidi, kteří se mají rádi. Jsem tě chtěl vidět nohou. Chtěl jsem tě vidět nohou ve dne. Jsi takovej. Hajzu! Thank you.
řekl. Jedno ti ještě schází. Prodej všechno, co máš. Rozděl chudým a budeš mít poklad v nebi. Tak přijď a následuj mne. Kdo věří, má sílu. Kdo věří, ví, že Pán sídlí v našich srdcích. Pán čeká na naše zavolání. Pán nás miluje jako své děti. Miluje nás i s našimi hříchy. Proto se můžeme kát a přijmout jeho milost. Neboť co je království nebeské? Je to chrám lásky, chrám soucitu v naší duši, v našem srdci. Franto! Franto, přinesla jsem ti ty jogurty. Chceš banánovej nebo jahodovej? Telefony se tady od rána netrhnou. Schánějí se po tobě z Frankfurtu. A taky tě volají z rádia. S nikým nechceš mluvit. Jseš nemocnej? Nebo se něco sněd? Špatnýho? Tak mluv se mnou. Já se starám. Strachuju. Tak začni mluvit, slyšíš? Kdo to má vydržet? Tak už mě konečně řekni, co se sakra děje! Jdu spat se stromu. Na slapech, zlomil si ruku. To bylo psíku, pamatuješ? Co se ti stalo? No nic. Jdu náhodou kolem. Vojta je nejlepší student na fakultě. Mohl by studovat. V Kalifornii. Ale stálo by to 400 tisíc korun. No to je hodně. Tady se učí? Konec utrpení. Věřila bys, že je něco takového možný? Počkej, kam jdeš? To už jdeš? Já vám říkám, že vzácnost našeho zrození je obrovská. Duše démonů a zvířat čekají na vtělení v lidském těle. To je přímo tlačenice na lidské zrození. A my si toho nevážíme, té příležitosti. Můžu? A proč chtějí být lidmi ty bytosti? Oni sní o zážitcích, které mohou uskutečnit jen v lidském těle. Jen v tomhle těle můžeme udělat pokrok, který potřebujeme. Proto se sem rodíme do tohodle zdánlivě tak skutečného světa. Vy mu rozumíte? To víte. Lidi ten zvuk polikají. Posledně pan Toman tady měl reproduktory a bylo to vhodně lepší. My si zrození nevážíme, ale třeba buddhisté uvádějí, že to, že se zrodíme v lidském těle, je asi tak pravděpodobné, jako že se želva, která se odrazí od dna oceánu, trefí do oka lasa, které plave někde na hladině všech světových moří. Vážený pane Barto, děkujeme vám za váš ušlechtilý dar obci věřících kostela u svatého. Částka 1 000 000 korun bude rozdělena na dobročinné účely a částečně na opravu střechy chrámu. Bůh vám žehnej za vaši lásku k bližním. Do hajzlu.
Pane řediteli. Pane Bárto. Proč si dal těm katolíkům tolik peněz? Koupil jsem katolíkům 2 kila banánů. Všecky byly schnilí. Prosím tě, co to blábolíš? Panoušku, já tě mám moc ráda a bojím se o tebe, víš? Já mám o tebe strašný strach. Tak mě prosím tě přestaň konečně trápit. Vždyť ty peníze nám přece budou chybět v budoucnosti. Ale v budoucnosti? V jaký budoucnosti? V jaký budoucnosti? Peníze pořád, peníze! Přestaň! Kluci, pořád víc a víc, že jo? Já už tě zotročili, já mám jenom víc spaný mozek, já už nechci být jako ta mumie olepená těma penězma. Ježíši Kriste, já jsem pořád dělal hrabal, já jsem rozmnožoval. A co, co? No tak, počkej, co? Já mám všechno, na co si vzpomenu. Já si můžu koupit, na co si vzpomenu. Jsem takhle šťastný, jako pro Boha řekni. Jsi ty šťastná, když jsem koukni se kolem sebe, jsou takhle lidi šťastný. Proboha. Co bys teda chtěl? Já nevím, aby se měli lidi vysrát. Já jsem byl strašný sobec, já byl předtím strašný sobec. Ty jsi byl normální. To teď se chováš jako idiot, slyšíš? Já tyhle případy znám. Oni si všichni mysleli, že po revoluci si stačí nakrást a budou šťastní. A teď tohle. No dovolte, manžel to nenakradl. Jenže teď jsou všichni překvapení, že to nestačí. Já to říkám, tahle společnost je v agonii. Nešťastní jsou všichni, chudí, bohatí. A všichni se navzájem koušou. Přece musí existovat způsob, jak mu v tom zabránit. Rozhazuje peníze na všechny strany. Když se ho na to zeptám, řekne, že žádný nemá. Takhle se přece normální člověk nechová. Pane doktore, teď on je nesvéprávnej. Panínko, nesvéprávnost to je složitá věc. Soud, znalci, dokazování. To trvá i několik let. A nemohl byste ho hospitalizovat? Za tohle? Že dělá dobrotiní. Vy jste se zbláznila. Tohle to není duševní choroba. To je životní filozofie. On uvažuje racionálně, bilancuje. Ale on sebe i mě zničí. Ahoj, tati. Ty víš, že já jsem nerad chodím, ale já jsem ti chtěl poděkovat. Vojta, víš, že já nevím, co ty vlastně studuješ? Filozofii. No, já už radši půjdu. Tak to jsi teda filozof. A když studuješ náboženství, tak to seš Bůh? Chtěl jsem se zeptat, jestli ses nesplet. Potřeboval jsem 400 tisíc a na té knížce, co jsi nechal u mámy, jsou 4 miliony. Vážně? No vidíš. Tak... Pozdravuj mámu. Dobrý den. Všechny peníze patří ďáblu, který dnem i noci sedí na pytlích peněz, obchoduje s lidskými dušami a nabízí jim hřích. Prosím tě, co to blábolíš? Jsi v nějaký sektě?
Nebo na co si to tady sakra hraješ? Já už s tebou ztrácím schopnost komunikovat. Já slunce mě nějak bodá do očí. Víš, co je to hřích? Hřích je, co děláš s těma penězma. Jaký peníze? Těch posraných 100 milionů, co jsi restituoval! Kde je? Hey, dobrý den, pane Tomane, já jsem Bárta, já jsem byl na vaší přednášce a... Pojďte dál. Promiňte, jenom se oblíkám. Jsem ležel na zádech, díval se nahoru do nebe, nebe bylo plný hvězd, já koukal na tu nádheru a najednou jsem měl pocit, který už jsem dávno neměl, jsem měl pocit štěstí, že žiju. A cítil jste v hlavě nějakou fyzickou bolest? Ne, jenom jakoby se mě ní najednou rozsvítilo a věděl jsem, že takhle už dál žít nechci. A tomu poznání jste dospěl rozumově, nebo to bylo spíš nějaké vnuknutí? Zkuste mi ten váš pocit nějak přiblížit. Prostě všecko opustit, změnit, jo. Začít jinak. Proč rozdáváte miliony? No, protože je mám. Já chci napravovat chyby. Podívejte se, je to velká milost, co se vám stalo. Ale není to osvícení. Je to jen záblesk poznání, se kterým byste měl pracovat dál. Je jen na vás, co s tím uděláte dál. Včera dal Kurkovi 4 miliony a dneska poslal 100 tisíc na fond hospic. Taky jsem u něho našla výstřižky dobročinných organizací. Jestli to takhle půjde dál, tak jsme za chvilku na mizině. Tak ty peníze vyber a někam je ulej. Nemám dispoziční právo. Kurva, měli ho zavřít do pakárny. Tak to je právě to, co nejde. Tak něco vymysli. Já jsem myslela, že mě pomůžeš. No tak jo, no tak prostě něco uděláme, no. Kdy? Až nebude mít nic? Za to nezlob se, já už se musím soustředit na zápas. Tady jde o všechno, co pak to nechápeš? Prdele, ale to nám taky. Když prohráme, tak sestoupíme. Kotě, já nesnesu, když se trápíš. Já musím došlat, já budu mít průser. Já ti slibuju, že udělám úplně všechno, co budeš chtít. Víš, to víš. Víš, jsi moje paní. Františku! No, jestli chceš někam jít, tak si jdem kolo. Já můžu klidně chodit pěšky. Teď jsem ho nahustil. Ty jsi fakt blázen. A nebezpečný. Pipa, bum, mantě! Pane, to je vaše peněženka. Je to net moja.
Sákra. Musíme to vrátit. No, měli bychom. Děkujeme dětem. A teď bych rád jmenovitě poděkoval firmě Klaudie, která přispěla finanční částkou 250 tisíc korun. Děkujeme. Dále pak firmě Jantar, která věnovala 120 tisíc korun. Děkujeme. A konečně firmě Apollo, která darovala... Moment. Dobrý den. Darovala 75 tisíc korun. Já jsem ten vám volal. Já jsem... Moment, až tady skončíme, hned se vám budu věnovat. Já jsem vám to přivezl, já bych vám to dal hned. No, tak... Aha, tak to bude batoh. Věcný dárek pro naše ne, děti, ne, počkejte, děkujeme. Počkejte, ne, to ne, ten batoh já si zase vezmu. Já vám to tady vysypu. Co je? Co se děje? Pane, nechtěl byste se s náma projít tam na kopec? No, pojďte s náma. My vám tam chceme něco ukázat. No, počkejte, jste si mě nějak oblíbili, no co? Vy jste něco jako my? To nevadí, že máte ten barák. Jak jste mě našli? Na nádrží jste ztratil papírky. Papírky se ztratil. No, mě to chodilo, no. Bez jménem. Vizitky, jo. No. Prosím. Pane vrchní, pojďte ke mně. Co vaříte za kafe? Vídeňská, turecká, italská, alžírská, mokka, cappuccino. Máte vodu? Můžu vám natočit z vodovodu. Tak já si dám tu tureckou i tu vodu. Můžu vás požádat o zaplacení? To je dobrý. Tady jsou ty anonymy. Potom mu to strčíte do šuplíku. Pozor na otisky. Ne teď, potom. Jo. Vypadlo vám tady, že ve slově zemřeš. No jo. Zemeš, hajzle. To je dobrý, to je jako to, jako v té hátě Kristý. Bude to odpovědné. Každý den mezi druhou a třetí spí na terase, takže... Podrobnosti nás ušetřte. Ty peníze se mám složila na konto, na nutné výdaje. Ten milion bude potom. Neřej. Ale se vyřídí pozůstalost. A vy odletíte. Kam? Stačí po Evropě. Německo, Francie. Máte kamarádku. To já. A co já? Vy na dámu zapomenete. Tak na půl roku. Na půl roku? No. Pak si vdovu vezmete. A svatba může být třeba na stadioně. Fotbalově. Co? Tak se na to napijeme. Já piju červený. Připomíná mi totiž barvu krve. Poslyšte. Já piju jenom... Poslední dobou se mi zdá, že se kolem mě někdo motá. Minule si jeden klient najal nějaký dva debily, který to celý zkazili. Chtěl se pojistit, rozumíte? Já v tomhle potřebuji mít jasno. Na práci musím mít klid. To je jasný, to... Rozumíme si. Spolehněte se, já... Hele, já vám zaručuju, že o tom
nikdo nemá ani prsty. Ponětí. Prosím vás, nebojte se. My ani nemáme za kým jiným jít. Ale vy se jmenujete Panenka, že jo? Nejste příbuzný s tím fotbalistou? On má úplně zhuntovaný nohy teďko, chudák. Nebojte se. Tady měj, miláčku. Pa, pa, pa. Můžu nakládat? Pa, pa. Ivana se se mnou rozloučila vzdušným polibkem a já zůstal sám. Co jsem měl dělat? Šel jsem do chrámu, kde jsem prvého dne svého nového života vyslechl to krásné ranní kázání. Čekal jsem na odpověď, třeba jen pobídku či náznak, ale kostel byl prázdný. Byl jsem zklamaný a netoužil jsem po životě a také stále jsem tomu všemu ještě nemohl uvěřit. Rozhodl jsem se nabídnout neznámému střelci. Ukázalo se, že prozřetelnost si nepřeje mou smrt. A tak jsem vzal věci do vlastních rukou. Dobrý den, tady je Bárta. Nezavěžujte, prosím vás, pane Krigle. Rád bych si s váma promluvil. Já bych si s vámi chtěl rád některé věci vyjasnit a rád bych, aby to proběhlo všechno na úrovni. Měl byste na mě čas, řekněme, zítra po obědě? Co? Ano? No tak dobře, takže domluveno. Zítra po obědě, ano? Děkuju. My jsme se sešli, víte, pane Krigle, to bylo, myslím, loni, o narozeninách mé ženy. A tehdy jste se seznámili? Co? No ne, tak na tom nezáleží, mě to je úplně jedno. Poslyšte, já vám strašně děkuji, že jste přišel. Možná se budete cítit trochu trapně, ale já s vámi budu mluvit naprosto otevřeně. Jo, ona tady není, jo, Ivana, teda, jako paní. A vy to nevíte? Ne. No tak pojďte. Ne, počkejte tam, tady si sedneme. Prosím.
Tak vy nevíte, že odjela? Ne. Ne? No, ona jede kam chce, stýká se s kým chce. Ona má naprostou volnost. Ale svoboda jí nestačí. Víte, pane Krígle. To vůbec nevím, o čem mluvíte. Ale ano. Třeba o penězích. No, a co se divíte? Když rozhazujete miliony jako nějaký blázen, tak co se pak divíte? A co vám potom? To jsou snad moje peníze. Jenomže vy byste chtěli, aby byly vaše. To vás štve. Měl vás šoupnout do pakárny po tom úrazu. Jsem mi to říkal. No co koukáte? Na okamžik jsem s tím fotbalistou pocítil soucit. Víte, já jsem byl taky takový sobec jako vy. Pak se něco stalo a já začal vidět věci jinak. To máte jako v tom vašem sportu, když dostanete, jak vy tomu říkáte, červenou kartu. Teď vy jste mě chtěli vyloučit ze hry, že? Jak vyloučit? Pane Krígle, já to vím, že mě chcete oddělat. No, vy jste se úplně zbláznil. Vy máte stejný slovník jako moje žena. Já to můžu oznámit všecko. Co chcete oznamovat? To nájemná vražda, to bude takových, to vidím, 8 až 10 let. 8 až 10 let. A doufám, že jste na mě nešetřili. Že jste si najali někoho dobrýho, nějakého profesionála z té stráně naproti, je to sem dobrých 300 metrů, to není jenom tak se trefit. Já jsem nechtěl to vymyslela ona, protože ona mě poslala za ním, za tím chlapem. Člověče, teď vy už mluvíte, jako byste stál před soudem. Neříkejte to! Pane Bardo, tohle vůbec neříkejte! Vůbec to neříkejte! Já to přece nemůžu, to... Ona je tím jako posedla. Tak mě poslouchejte, já vám přece říkám, že vás nechci udat. Já vám klidně dosvědčím, že vás chtěla zabít ona! Ale to ona! Ona chtěla, abych šel za tím chlapem! Já přece nejsem žádný hajzl! No, dobře, já vám říkám, že to na vašem plánu... Přece nemůžu to... Ona chtěla, ona mě úplně jak ovládá, nebo co já od toho prvního okamžiku, to jsem jí tady potkal. Hlapa, ale nemusím pořád myslet. Perán, který jde na porážku. Možná strašně miluju. Možná i miluju tak, jako jste jí miloval vy, když jste byl ještě mladý. Ale to, ona je strašná bestie. To je zvláštní. Mně je to jedno. Kdybyste mi to řekl před měsícem, tak by mi to ještě vadilo. A co chcete dělat? Pane Krígle, na vás je smutný pohled. Vy nesmíte tolik lpět na životě. A jako malí kluci jsme se zavřenýma očima lehávali na silnici. A teď jsme čekali, jestli to auto přijede nebo nepřijede. Vy musíte vykopat kořen žízně. Chápete? Žízeň mám teda příšernou. Mě nevyschlo v krku. Promiňte, já jsem špatný hostitel. Tak co si dáte? Víno, bílé, červené? Ještě, to je červený. Já vím. Připomíná barvu krve, že? Prosím. Na zdraví, pane Krígle. Tady jsem skončil. Já v tomhle světě nemám co dělat. No jo, ale nějaká raněná. A bolí to? Počkej, já jí zašla.
Teprve když jsem spatřil omámené a zastřelené Krieglovo tělo, došlo mi, co se stalo. Vběhl jsem do domu v zoufalém pokusu zahladit po sobě stopy. Oznámit vraždu. Kulka, co mi poslali, se vrátila odesilateli. Vaše jméno? František Bárta. Ředitel Radio Gama. Ano, pomstil jsem se. A kulku vrátil odesilateli. Ale zároveň jsem všechno prohrál. Stal jsem se posledním a nejubožejším. Františku. Pane řediteli. Alenko, já... Já jsem šla okolo, tak jsem vám přinesla poštu. Co se stalo? Na letišti jsem pomohl identifikovat vlastní manželku a teď mě odvádějí spolu s ní. Měl jsem raději zvolit milost? Dokázal jsem se pomstít a zabít. Ale mohl jsem dokázat být lepším člověkem. Ztratil jsem svou šanci a z toho padl na mou duši temný stín.